teším sa, že môžem tu privítať Lukáša Hozdu a teším sa teda, že KC Hoffman zostáva otvorené a že tu môžem privítať aj vás a držím palce, môžete si zatleskať, ale a držím palce KC Hoffmanu, nech sa rozbehne, nech to fičí, aby tento krásny priestor pokračoval ďalej. No a teda máme tu Lukáša z Brains, ktorý porozpráva o tom, ako vyzerá život programátora v bitcoinovom ekosystéme. Bude aj súťaž o knihy. Takže Lukáš, ďakujem, že ste prišli aj s kolegynkou a nech sa páči. Otázky sa pýtajte na slajdo. Lomeno webapp, na to vždycky zabudnem a Lukáš podělal praktická rada, tak to si to oprí obradu a nějak to zvládnem. Tak, já vyzkouším nejdřív, jestli mi funguje prezentér. Ne? No. Otázka je z jaké strany. A? Slyšíte mě? Neslyšíte, co? Z mikrofonu. Něco na něm neznáš. Můžu si to dát tak dobrý, výborně. Tak jo. Tak, já jsem Lukáš Brains a něco vám povím trochu kreativně, protože jeden kolega mi před nějakou dobou vynadal, že když máme nějaký prezentace ve firmě, že nejsou dostatečně připravený a že by to prostě mělo být hezky nalý ten text a všechno vypadat tip-top, tak jsem se inspiroval, že přesně to vůbec nebudu dělat a moje prezentace po velmi krátkém začátku, víceméně jenom obrázky, a abych nezapomněl, o čem chci mluvit. Tak, nejdřív krátce něco o mně, jinak nevím, jestli někdo zná referenci na toho názvu, jestli tady někdo čte dobrou literaturu Život a názory blahorodého pana Tristrama Shandyho. Možná se to měli v maturitním kánonu. Na 17. nebo 18. století velmi kreativní kniha. Filmová adaptace začíná tím, že hlavní postava si skřípne rozkrokuje v okně. No. Tak. A jestli se mi podaří přepnout slide. Moc ne. Tak budu mačkat doprava. Tak. Jsem tady díky Brains. Takže jim musím poděkovat, aby to bylo na té nahrávce, kterou pak uvidí ty lidi, co mě sem poslali. Takže tímto děkuji zejména Kristiánovi, že schválil procurement a my jsme mohli přijet za firemní peníze. A zároveň jsme vám přivezli knížky. Bylo to pěkně těžké tahat přes celou Prahu. Tak. Já jsem zlý korporátní špek z Brains. Na to se mě jednou zeptal člověk, když jsme organizovali první meetup, jestli to bude HR akce, nebo jestli se dozví něco technického nebo doopravdy zajímavého, nebo jestli tohle je prostě něco korporátního. Takže já jsem velký zlý korporátní špek z Brains. Konkrétně jsem původně pracoval jako embedded engineer na Brains OS. Co to je, to si řekneme v druhé půlce prezentace. Momentálně vedu veřejný i interní vzdělávání, rád jezdím na takovýhle akce a předstírám, že něco dělám v té práci. Můj formální titul je metodolog softwarového inženýrství nebo IT metodolog. Máme to různě napsané v různých dokumentech, což je pozice vymyšlená. Co dělám je, že diskutuju s programátorama, pomáhám jim vymyslet, jak věci dělat inteligentně, zejména v Rustu, a učím na Matrizu v Praze. A ještě máme placený kurz Rustu, který provozuju a domlouváme se s dalšíma univerzitama na všelijaký přednášky a tak. No a tohle dělám velmi technické věci, takže na začátku z toho roku se rozhodli, že bez toho, aniž by si jakkoliv změnilo, co dělám, já patřím pod HR. Takže já jsem vlastně HRista, a určitě mi pošlete všechny životopisy, abych je jako správný HRista prohnal umělou inteligencí a pak je vyhodil do koše.
což je ovšem recese, protože já si životopisy rád přečtu a zadám je do Ashby, aby je vyhodili do koše jiní kolegové. To není pravda, mimochodem, hajrujem. Mojí velkou oblibou a důvod, proč jsem Brains, je protože jsem rastový programátor, kterýmu jsem se začal věnovat zhruba od března 2015, takže dřív než vyšla verze 1.0. A původně mě do firmy přijali jako rastovýho guru. Pak jsem se dozvěděl, že budu dělat embedded development, což byla docela sranda, no a teďka dělám to vzdělávání. Nicméně, kromě Rustu, jsem velmi nadšený programátor spousty dalších věcí. Čím obskurnější, tím lepší. Takže zejména jsem enjoyer Lispu a Emacsu. Určitě jste viděli nějaký meme s takovou tou polívkou závorek a jak tomu nemůže nikdo rozumět, tak to je přesně to, co se mi líbí a považuji za krajně estetický. Tomu se věnuju zhruba poslední 3 roky, ale mám rád ještě obskurnější věci. Schválně přiznejte se, kdo tady slyšel o jazyku Idris. Nikdo. Výborně. To je Haskell, ale horší. Tak. No a jak jsem naznačil, tak přednáším na Matfizu na Karlovce v Praze. Snažím se je přesvědčit, aby mi kromě Rustu dovolili učit i Lisp, ale uvidíme, jestli se mi to někdy podaří. Protože i když na Matfizu je praktický využití toho, co se učí, moc nezajímá, tak tohle je možná i na ně moc nepraktický. No. Nicméně, co je velmi praktický, je můj druhý velký zájem, který velmi rád šiluju, a to je ergonomie klávesnic. Moje velká láska. A jakých klávesnic? No takovejhlech. Tohle jsou klávesnice, které já produkuju do větší či menší míry. Mají krásné rozložení, všechny jsou rozpůlený. V tom layoutu, který já používám, je stejně jako na QWERTY přesně jedno písmenko. To je X. A hrozně se mi líbí optimalizovat, jak pěkně psát věci, jak mít co nejkrásnější klávesnici, kterou absolutně nikdo normální nemůže používat. No. Tohle je moje druhá akce za poslední dobu. Před vlastně 2 týdnama, myslím, jsem byl na Chain Campu, kde jsme křtili další knihu, co jsme napsali, kterou tady bohužel nemám, ale mám krásnou fotku s autorem, což je náš ředitel marketingu nebo Chief of Propaganda Kristián. A určitě si povšimnete, že si zapomněl firemní tričko. Ale bylo to skvělé, až na to, že tam bylo šílený vedro ve VŠB v Ostravě. Takže jsem rád, že tady takový vedro není. No, a tak teďka něco trošku zajímavějšího. Tohle jsou moje kontakty, uvidíte v prezentaci, kdybyste si mi chtěli postěžovat za kvalitu prezentace, můžete. Já se hrozně rád s lidma bavím a zároveň, kdyby vás zajímalo něco dál o Brains nebo o tom, co dělám já, tak určitě napište. Jsem velmi aktivní na Twitteru a ještě mě za to nevyhodili, takže určitě doporučuji, jestli si chcete zlepšit kvalitu dne, mě sledovat. No. Nedávno jsem napsal knihu, kterou jsme tady krátce ukazovali, kde jsem snažil lidi naučit Rust tím, že demonstruju, jak je vlastně jednoduchý naimplementovat Bitcoin od nuly. Bitcoin je definovaný dokumentem, kterýmu se říká white paper, který popisuje všechny základní principy. Ten dokument má 10 stránek, je přeložený do neskutečného množství jazyků a není zas tak složitý. Pro většinu lidí, když se řekne Bitcoin, tak si vybaví nějaký chybný titulek z novin, že Bitcoin je řešení složitých matematických problémů, což není pravda. Bitcoin, zejména těžba Bitcoinu, je házení kostkou. Ta kryptografie, která se používá v transakcích, je trošku zajímavější, ale je to něco, co není jako unikátního. Ty principy známe spoustu let a ve většině případů to skončí tak, že si naimportuju knihovnu, protože implementovat kryptografii od nuly je většinou nepříliš moudré. A součástí toho, když jsem se dozvěděl, že mám tady prezentovat, bylo, jak jsem přišel k Bitcoinu a jak naše firma přišla k Bitcoinu. A v mém případě, stejně jako u spousty dalších věcí, figuruje velká neosudovost.
že vlastně nemám žádný velký příběh o tom, že jsem se stal zarytým fanouškem něčeho a vybojoval jsem si místo a prostě mám tam obrovský filozofický podloubí, to většinou přijde až potom. A o Bitcoinu jsem se dozvěděl tak, že mi jednou bylo 13, zhruba před 12 lety, a rodiče mi kupovali časopis Computer. Tady mám číslo, bohužel to není to správné číslo, tohle je z roku 2018, a to mi 13 nebylo, to mi bylo 18. A v tom čísle byla zmínka Bitcoinu o tom, že to je taková zajímavá technologie, nevíme, co z toho bude, a velmi technický článek. Mně se to hrozně líbilo, tak jsem řekl, tak se o tom Bitcoinu něco dozvím. A pak mě to přešlo na dalších 7 let. No, než jsem začal pracovat Brains. A já jsem začal pracovat Brains po covidu, vlastně při covidu, po tom, co jsem odmaturoval. A důvod, proč jsem si vybral zrovna Brains, je, že jsem si dal na LinkedInu Open to Work a odpověděl jsem na inzerát, který byl nejblíž mému domu. A tak jsem se dostal do Brains. No. Nicméně Bitcoin se mnou velmi rezonoval, a to proto, protože já jsem z problematické rodiny. My jsme problematická rodina, která měla velmi špatný kádrový profil za minulého režimu, a ten špatný kádrový profil byl kvůli našim názorům. Takže možná to nebylo úplně neosudový, ale trošku osudový. A to z toho důvodu, že moji prarodiče byli velcí fanoušci tohoto pána. Ví někdo tady, kdo to je? Neví. Tohle to je Otašik. A Otašik byl docela prominentní figurkou v Pražském jaru. A byl to člověk, který měl velmi radikální názor, že komunisti moc nerozumí ekonomice. Moji prarodiče byli stoupenci Otyšika, protože to byli ekonomové, a tím jsme si úplně zrujnovali kádrový profil ještě víc, než jsme si mysleli, že to je možné. No. Takže nejdřív nás zrujnovala měnová reforma, protože tatínek babičky byl továrník, když byli dávno zvedený. A pak přišel Otašik a my jsme řekli, že nebudeme vstupovat do strany a že Otašik tomu docela rozumí, tak ho budeme podporovat, a když odešel do exilu, tak všichni, kdo se s ním bavili, měli problém. No. A tak jsme si nějak říkali, a dokonce si to říkala i moje babička do toho, než zemřela v 90 letech, že možná je docela dobrý mít nějaký zdravý peníze, které jsou decentralizovaný a který máme stejně pod kontrolou, nebo možná dokonce víc pod kontrolou než hotovost. A takže vlastně celá rodina docela Bitcoinu fandí. Zejména moje máma, která dělala korekturu některých z těch knih, který vám dneska rozdáme. Další slide, doufám. Tak, já jsem programátor a to je můj primární zájem na Bitcoinu. Samozřejmě všechny ekonomické dopady a co a jak jsou extrémně zajímavý, ale to, co mě nejvíc přitahuje na tom, je vlastně, jak ta technologie je v principu jednoduchá, i když jsme to schopni velmi značně zkomplikovat, a jak člověk jednoduše může transparentně pochopit, co se vlastně děje. No a programátoři mají spoustu typů. Já osobně sebe označuji za programátora predikta, protože se mi nechce pracovat a dělat složitý věci. A ukazuje se, že Bitcoin složitý není. A ve white paperu máme tak 2 obrázky, které dost pěkně popisují, jak Bitcoin funguje. Tady máme první obrázek. Bitcoin je řetězec bloků. V každém bloku jsou nějaké věci, ty věci jsou transakce a my ty věci hashujeme a stavíme čím dál větší řetězec těch bloků, kdy vždycky ten nejvyšší blok se referencuje na ten předchozí a tak dál a tak dál. A v podstatě hashováním, kdy hledáme hash, který je co nejmenší, musí mít dost nul na začátku ten CH256 hash,
tak zajišťujeme, že se ty data nemění. No, a jak vypadají transakce? Velmi jednoduše. Máme vždycky nějaký neutracený bitcoiny. Ty bitcoiny jsou odeslaný na nějaký veřejný klíč a ten, kdo má k tomu ten privátní klíč, může podepsat transakci a my tím víme, že ano, opravdu mu to patřilo. A takhle jedeme dokola, dál a dál, že v podstatě Bitcoin ani nemá účty. Bitcoin funguje spíš jako bankovky, i když ta denominace je různá a prostě v peněžence máte hromadu bankovek a s lidma si předáváte bankovky spíš než že odčítáte a přičítáte obnos na nějakým účtu. Ale jsou kryptoměny, které mají normální účty, jenom Bitcoin je prostě extrémně jednoduchý, takže si v podstatě jenom přidáváme bankovky. Když nám to nevychází, tak vytvoříme bankovku novou, nebo rozbijeme velkou bankovku na menší bankovky, nebo mince, ale v principu je to vlastně hrozně jednoduchý. A proto to je zhruba jenom 20 stránek v mojí knize vysvětlit, jak tohle funguje i s tou správnou kryptografií. No a teď se dostáváme k trošku zajímavější věci a to je, jak funguje ten trh. Těžba vlastně hrozně jednoduše. Máme lidi, kteří nám přivádějí nový bitcoiny do oběhu, to jsou těžaři, to je odvětví, ve kterém se pohybujeme my jako Brains. A pak máme lidi, kteří s těma bitcoinama nějakým způsobem pracují, dělají transakce za služby a zboží a tak dál, nebo cokoliv jiného, co je napadne. A ono těch bitcoinů není za tolik. Limitně se blížíme 21 milionům. A myslím si, že někdy v půlce dalšího století bychom se měli dostat do bodu, kdy už je to tak limitní, že Bitcoin nedělíme na menší jednotky, ale kdo ví, jestli je nezačneme dělit na menší jednotky. Takže je to deflační měna. Docela dobrý vidět ekonomicky. No a Bitcoiny se těžejí na minerech. Tohle je miner od Bitmainu Antminer S21, doufám. A je to stroj, který dělá jenom jednu věc, a to je, že počítá SHA-256 hash z hlavičky šablony bloku. A to dělá dokola a dokola, s tím, že tu hlavičku mírně upravuje, přičítá tam lonce, čísla používaná pouze jednou, a občas se mění timestamp a další věci. A hledá takovou hlavičku, která má dostatečně malý hash. To je něco, co se nedá řešit inteligentně než tím, že prostě to dokola zkouším. Takže v podstatě házím kostkou a snažím se trefit dostatečně malý číslo. Jak malý číslo to musí být, to se mění podle složitosti sítě, tak, aby na celém světě mezi všema minerama se nějaký miner trefil statisticky jednou za 10 minut. Což znamená, že občas je mezi blokama 40 minut, občas je mezi nimi 30 sekund, ale když posčítám všechny časy bloků za poslední 1440 bloků a vydělím to tím časem, který to trvalo, tak mi vyjde obráceně. Vydělím ten čas tím, tak mi vyjde přibližně 10 minut. Když to je víc než 10 minut, tak tu složitost snížím, když to je méně než 10 minut, tak tu složitost zvýším. Tak, aby to vždycky vyšlo. No, takže není úplně ideální těžit solo, protože ta šance, že se trefím, je spíš jako strefím se jednou za pár století, ale dělat to dohromady s dalšíma minerama, který se trefí často a rozkládat si ty zisky. A v podstatě tyhle stroje žerou kilowaty a Bitcoin se čím dál víc dostává do oblasti energetiky, kde se s náma baví lidi z elektráren, lidi, kteří mají elektrické přebytky a v některých zemích se tím snaží balancovat elektrickou síť. No, a tohle jsou věci, kterými se věnujeme v Brains. A já lidem říkám, když se nás ptají, co my děláme, že my jsme takový prodavači lopat. My nemáme sami farmu, my těžíme v podstatě jenom kvůli vývoji, i když, kdo ví, možná někdy farmu mít budeme, ale děláme všechny možné nástroje a
Dokonce občas i lidem radíme, jak těžit, jak rozjíždět svoji operaci a máme nástroje na to, jak to můžou nasetupovat, jak to můžou monitorovat, jak to můžou vzdáleně kontrolovat a hlavně máme firmware, který jim umožňuje těžit efektivněji a flexibilněji. Tak. A to jsme my, Brains. Jak vidíte, náš tagline je Bitcoin Mining Tools. No, Brains není startup, Brains je relativně stará firma. Myslím, že formálně jsme založený v roce 2010 a většinu času jsme prostě provozovali miningový pool. Ale prozradím vám takový tajemství. Ne vždycky se nám zdálo, že Bitcoin je 100% cesta v začátcích. Tak jedna věc, kterou jsme zkoušeli vyvíjet, jestli jsem dobře pochopil kolegy, kteří byli tak dlouho ve firmě, jsou alarmy pro důchodce. Takový ty tlačítka, co si zmáčknete, co si babička zmáčkne, když upadne a někoho to zavolá, nebo záchranku to zavolá, tak to byl náš side hustle, který nás měl zachránit, kdyby to všechno nevyšlo. Teďka už alarmy pro důchodce vyrábíme a nevím, jestli jsme vůbec někdy vydali nějaký na trh, myslím si spíš, že ne, ale kdo ví, jestli se třeba někdy na eBay neobjeví Brains Alarm for the Elderly a možná to ani nebude fake. No. Co nás zajímá, je těžba a těžaři. Kromě toho, že se takhle bavíme s lidma a píšeme knížky, mimochodem tady ta knížka, vynález, tak ty tady nějaký mám. A jestli to vydržíte do konce přednášky, tak možná i nějaký dostanete. A co děláme dalšího, je kromě dělávání software a trochu i hardware. Teďka vám něco řeknu o tom, co vlastně děláme a co člověk musí vědět, aby byl schopný v tomhle odvětví pracovat. Protože mě často píšou lidi, kteří říkají, já bych chtěl pracovat v Brains nebo Bitcoinu a já nic nevím o blockchainu. No. Většina z nás toho taky moc neví o blockchainu. Protože my pracujeme na straně těžby, kde házíme kostkou a složitý blockchainové věci a takové ty věci, co dělá třeba Ethereum, tak nás vlastně vůbec nezajímají. A většina lidí nemusí vlastně blockchain znát vůbec. A to, co dělá, je vlastně dost regulární softwarový vývoj. No, tak. První produkt je náš miningový pool, který byl vytvořený v roce 2010. Dřív se to jmenovalo Slush Pool. Slushe znáte ze Satoshi Labs. Je to pojmenovaný po něm, protože to vytvořil on, ale my nejsme dceřiná společnost Satoshi Labs. My jsme takový kamarádi o pár ulic vedle. Majitelé se znají ze Salsy a s tím se znají ze školy. Takže nejsme pod Satoshi Labs, ale jsme trošku vedle. No. A co dělá miningový pool? Umožňuje těžařům, aby se sloučili, předstírali, že jsou jeden velký těžař a díky tomu častěji ta entita našla blok a pak hezky děláme účetnictví a rozdistribujeme odměny podle toho, kdo jak těžil. No a jenom velmi malá část tohohle z toho potřebuje vědět, jak funguje blockchain a jak funguje těžba, protože jinak je tam spousta web developmentu, práce s databází. Před lety jsme mívali děsivou MySQL databázi, která vyrostla do několika terabajtů a nešla zreplikovat. A visel nám nad hlavou takový Damoklův meč, jestli ta databáze klekne dřív, než to stihneme vyřešit. Stihli jsme to vyřešit a proto stále existujeme. Dozvěděl jsem se nedávno, že podobný Damoklův meč visí i nad zásilkovnou a je mnohem horší, protože jejich databáze už se blíží 100 terabajtům a taky nejde zreplikovat. A některý query si mu údajně trvají několik dní. Kamarád, který tam pracuje, tak říkal, že kolega se pokoušel přidat index na tabulku
a rozbil balíkovnu na 8 hodin, zásilkovnu na 8 hodin tím. Doporučuju. Je to vlastně zázrak, že když si něco necháte poslat zásilkovnou, že vám to přijde. No a co musí člověk vědět, aby pracoval u nás na půlu? Python, Rust, do stále větší míry, nějaký web development na backendu, rozumět databází, nějaký SQL queries, umět číst a trochu psát. A to je pro většinu toho vývoje vlastně všechno. Nemusí člověk znát žádnou složitou matematiku, kryptografii a vidět, jak ten Bitcoin funguje, protože to je jenom vlastně malá část té aplikace. Na frontendu React a TypeScript, relativně standardní frontend, až na to, že to buildíme úplně příšerným makefilem, který má asi 1000 řádků. Je to vlastně hrozně jednoduchý. Nemusí člověk vidět nic speciálního o Bitcoinu, ale už takhle přispívá do toho průmyslu a může se něco dozvědět. No. Co BrainsOS? BrainsOS je něco, čemu říkáme Linux Embedded, protože se bavíme s hardwarem, ale máme k dispozici plný Linuxový prostředí, takže to není bare metal, není to zase tak složitý. Jsou tam věci, které jsou složitý v tom, že s půlem se ten stroj potřebuje bavit asynchronně, protože se baví po síti, ale s hardwarem se potřebuje bavit na real-time vláknu, protože se baví s hardwarem. Čipům je potřeba zadat práci včas, protože když se hashovacím čipům práce včas nezadá, tak začnou znova pracovat na té staré. To není pěkný, protože to je velká ztráta energie. Co tady potřebujete vědět? Potřebujete vědět Rust, potřebujete vědět, jak se používá Linux, aspoň jako běžný front a uživatel v shellu a tak dál. A trošku přemýšlet nad tím, co to jim člověk dělá. A hodí se znát věci jako inteligentní používání knihoven a podobného, aby všechno fungovalo. Zároveň tam je taky úplně regulérní backendová aplikace, která funguje jako ovládací panel toho Mindru a leze z toho nějaký gRPC APIčko a taky GraphQL, který se snažíme zrušit, protože GraphQL považujeme za velkou chybu. A z nějakého důvodu Indové mají hrozně rádi GraphQL. A když se bavíme s klientama z Indie, obzvlášť jeden byl trošku průbojný, tak jsme jim říkali, no, GraphQL is deprecated, it doesn't have all the functionality, this is how you do it in gRPC, it's much better. And he said, very nice, now how do I do it in GraphQL? A to se opakovalo asi 5krát. No. Takže bída. A na tom backendovém developmentu vlastně vůbec není nic složitýho, ani se tam nebojíte s tím hardwarem, je to regulární webový backend. Nicméně pro lidi, kteří se cítí být trošku více než programátoři, tak figuruje nějaké reverzní inženýrství, protože ten náš firmware je aftermarket. Není to něco, s čím si koupíte stroj, pokud ho nekoupíte od nás, ale je to něco, co si na ten stroj nainstalujete posléze, místo stock firmwareu od Číňana, což je dobrý nápad, protože nechcete posílat, co děláte do Číny. A Číňanům se to moc nelíbí, že tohle vytváříme. Takže musíme hledat exploity, musíme dělat reverzní inženýrství, poslouchat logickým analyzérem, co tam teče za komunikaci, koukat se, jak ten hardware vypadá a co tam je, protože to, že Číňan pojmenuje nějaký stroj S21, neznamená, že to je jeden typ stroje a že je ve všech těch strojích to samý, ale můžou tam být různý zdroje, můžou tam být různý control boardy a v krajních případech i různý čipy. A na to všechno musíme přijít. Což je velká zábava. Občas zjistíte takové věci, že Číňan k tomu má krásný ovládací panel, ve kterém si nastavíte půly a ten třetí půl není sanitizovaný a když si tam napíšete uvozovku střední, tak pouštíte příkazy jako root. Občas je to trošku složitější a musí si dělat downgrade na specifickou verzi, která je zranitelná. Musí si to udělat ještě přes jinou verzi, protože vám to nedovolí a tak dál. Ale je to velmi zábavné reverzní inženýrství, který je velmi nepředvídatelný.
třeba se s nima jednou zkamarádíme s těma Číňanama. No, když se nechci patlat v hardwareu, tak mě třeba víc bude zajímat management celé farmy. To je takový trošku síťový programování, spravuju si nějakou flotilu zařízení, posílám jim příkazy, čtu z nich metriky, vykresluju krásné věci, zjišťuju jejich status a tady nemusím o blockchainu vědět absolutně vůbec nic, ani nemusím vědět vlastně, co ten mining dělá. Jediné, co musím vědět, je, že existuje SSHčko, že přes SSHčko se můžu bavit s těma zařízeníma a že si můžu číst z nich nějaký APIčka. Co je na tomhle tom zajímavého na Brains Manageru, dřív jsme měli oddělený produkt, který se jmenoval Toolbox, teďka to spojujeme dohromady jako all-in-one řešení, je, že co když se chci po SSHčku bavit se 100 000 zařízeníma? No, většina knihoven na SSH na to není úplně připravená a neumí úplně asynchronní komunikaci, no, tak si musíme vyrobit vlastní. Takže jsme dávali dohromady ještě z nějakých open source knihoven takový řešení pro SSH, který je schopný udržovat 10 000, 100 000 spojení asynchronně a ono to šlape docela dobře. A není to extrémně pomalý. Zároveň taky, protože my ty exploity nechceme vydávat, aby nám je Číňan nezapečoval, což je velká škoda, protože my jsme byli hodně open source a obzvlášť naši majitelé jsou velký fandové open source. Dokonce máme i nějaký open source hardware stále. Tak nemůžeme Číňanům vydávat exploity, protože by nám to zapečovali a nemohli bychom nahrávat BrainsOS, než najdeme další exploit. Tak máme způsoby, jak bezpečně ten exploit přinést, aby jsme ho mohli spustit, ale zároveň, aby jsme ho nikde neukládali, aby si ho nechytil Číňan po cestě. No, a tím se dostáváme k jedné hodně zajímavé věci, a to je hardware. Začali jsme tím, že jsme vyrobili vlastní control board, který vypadá takhle, je to krásný černý PCBčko a dají se tím nahradit control boardy v některých minerech. Control board je v podstatě takový Raspberry Pi, který má o pár slotů navíc a je o něco malejší. A ukazuje se, že control board je zařízení, který se dá docela dobře adaptovat, a tak jsme ho dali do Minimineru, což je náš první těžící stroj. To vidíte tady zatím a doufám, že jsem nezapomněl tam dát lepší fotku. Nezapomněl. Nezapomněl jsem tam dát lepší fotku. Tak, tohle je náš Miniminer a jak vidíte, je to dost otevřený zařízení na to, abych s tím mohl dělat takovéhle věci. To je opět náš ředitel marketingu Kristián. Proč jsem ho tam měl? No protože když jsem si s tím hrál, tak jsem tam měl blbě barvy nejdřív. Tak jsem patchoval barvy, aby mi všechno fungovalo jak má. No a pak jsem na tom rozjížděl třeba Doom, nebo jsem na tom rozjížděl Maria a další hry z NESu, Pokémona z Game Boye a ještě horší věci. Můj crowning achievement, co se mi podařilo na Minimine rozjet, a co se podaří každému, protože normálně máte root a my to nezamykáme jako činí, je tam rozjet Bitcoin node. Takže teďka je tohle těžící zařízení a zároveň je to i node. Ono to bohužel asi z té dálky není moc vidět, ale věřte mi, že to synchronizuje blockchain, který to samozřejmě neukládá celý, protože to by se do toho mála paměti, který to má, nevešlo. Není to úplně praktický použití, protože se synchronizovat s celým blockchainem jsem vypočítal, že by trvalo asi 3 měsíce čistého času, což se většině lidí nechce čekat. A tak máte tam slabý armový procesor, protože nic silnějšího není potřeba. Co se dá udělat, je odsynchronizovat, co je to na notebooku třeba, nebo na počítači. Tak si to jenom naimportovat. No, a taky se mi podařilo na tom rozjet úplně jiný Linux a celý Xorg, což je něco velmi náročného.
protože ten stroj nemá dost videopaměti na defaultní konfiguraci Xorgu, ale dá se to udělat a teďka tady mám krásný Void Linux. Je to rychlý? Ne. Dalo by se na tom přehrát video třeba? Taky ne. Ale funguje to je jasná výhra. Napsal jsem na to guide na GitHubu. Pod Brains je normálně repozitář, který se jmenuje Miniminer Hacking Guide, jak na tom rozjet různé věci. Jinak Miniminer prodáváme normálně na našich stránkách. Je to docela drahá hračka, ale běží na tom velmi podobný firmware jako na velkých minerech, takže si tím člověk může ošahat, jaký je to těžit, i když těží halíře. Nevím, kdyby byla elektřina zadarmo, tak vytěží třeba 1-2 eura za měsíc. Takže si můžete spočítat návratnost, když Miniminer stojí asi 300 Eur. Obzvlášť, když platíte za tu elektřinu. To je návratnost nikdy. No a před pár dněma jsme začali dělat pre-order na náš nejnovější produkt, který musím zmínit jako podmínku toho, abych tady byl. A to je Brains Deck, což jsou takové hodiny, které fungují i jako budík a ukazují spoustu krásných věcí a máme jich pre-orderu budeme to shipovat v listopadu. Doufáme. No a taky to bude otevřená platforma, na který si člověk může programovat, co chce a hrát si. Nevím, jakou to má cenu, nepamatuju si to. Koľko to vyťaží za mesiac? Tohle z toho netěží, to jsou hodiny, to je budík. A třeba někdy v budoucnu bude verze, která bude umět těžit. Ale jestli člověk chce hodiny, který umí těžit, tak na to je ten Miniminer. Ten má normální na obrazovce jako jednu obrazovku hodiny. Nicméně počítat, kolik vytěží Miniminer, abych s tím dělal nějaký biznis, není úplně dobrý nápad. Protože moc toho nevytěží. Dost se tam projevuje, kolik žerou ostatní komponenty, protože ten control board a všechno a ten display žerou pár wattů, že ty čipy taky žerou jenom pár wattů, takže ta energetická efektivita není tak velká jako u velkého mineru. To nemá rádo normálně. Se vybil mikro? Dobrý. Snad. Ta energetická efektivita není taková jako u velkého mineru, který žere třeba 4 kW, když je to hodně nový miner a hodně se snaží. Ale minerama se dá topit. Takže třeba když máte dílnu, kterou potřebujete přes zimu držet v teple, tak si tam můžete dát miner, ono to sice bude trochu hučet, ale vyrobí to stejně teple jako přímotop a zároveň z toho budu mít nějaký bitcoin, což je větší návratnost, než prostě pálit elektřinu na teplo. A taky se tím dají zpracovávat přebytky ze soláru, ale jinak bych netěžil tady v Čechách. Máme drahou elektřinu. Velmi drahou. Já jsem se pořád nesmířil s tím, že jsme se v roce 1993 dospadli. A je to prostě bída. Já jsem jako malej jsem se hrozně koukal na Markízu a na Jojku a úplně mi to zlomilo srdce, když jsem se tak v 5 letech dozvěděl, že už nejsme jeden stát. Velká krize. Ale mám Slováky velmi rád. Dokonce jsem s tím hrozně trolil učitelku v první třídě, když se nás ptala, jaký se chceme naučit druhý jazyk a já jsem prvý řekl slovensky, protože už jsem měl dost naposloucháno z Markízy, že? Byly tam lepší pohádky než na ČTčku. Ten mikrofon nesnáší normálně. Doufám, že vám to dělá radost aspoň. No. Co člověk potřebuje vědět na to, aby vyvíjel hardware? No, o Bitcoinu k tomu vůbec nic. Na Miniminer něco trochu jo. Obzvlášť na design toho boardu, na kterém jsou ty čipy, ale jinak je to vlastně dost normální vývoj. Bitcoin není složitá technologie.
Dobrý. Já to začínám podezřívat, že mikrofon je v posledním tažení. Ale to nevadí, protože já taky. Není to prostě nic extrémně problematického. Nepotřebuji na to vidět nic extra složitýho a je to prostě obor vývoje jako každý jiný. A když se chci dozvědět o tom, jak Bitcoin funguje, tak stačí velmi útlá knížka, která se jmenuje Vynález jménem Bitcoin. A vzhledem k tomu, že jste to všichni vydrželi doteď, a jestli jsem to nezapomněl, já jsem ty slidy dělal včera, protože se připravuju vždycky dopředu na všechno. Tak by tohle to měl být můj poslední slide s contentem. To bych rád zmínil, je, že my nabíráme. Většina brainci je chaotická jako já. A jestli je to něco, co vám sedí, tak máme poměrně velkou slovenskou diasporu v naší firmě. Zejména v některých departmentech. A nevím, kolik lidí zaměstnáváme s Žiliny, ale myslím, že zaměstnáme docela dost lidí v Košicích. Díky tomu jsem se dozvěděl, že ideální lékař letadlem. To pravda. Prý to není tak drahý, je to pravda? No, mohl si to tohle skvěle asi v momentu. No. Ja časom, že sa dá ísť ponorkou. Ponorkou? Jakým kanálem? Piješ sa potom nejakú Prahy dojdeš. A v Košicích máte office? Office máme trošku na mikrofony. Stejně mě slyšíte, není tady 100 lidí, je tady tak 35-40 lidí, možná max, tak mě uslyšíte. Office máme v Praze v Karlíně, my jsme česká firma, naši zakladatelé se jmenují Čapek a Moravec, takže víc typických jména asi nenajdete Leda Novák. A pořád se ve většině firmy, kromě našeho účetu, mluví česky a slovensky. Občas někde trošku československy mám pocit. Kdo chce u nás pracovat, možnosti jsou otevřené. A protože já jsem vlastně v HR, jo, i když dělám úplnou trošku HR věcí, tak mě můžete poslat životopisy a já je můžu zadat do systému, pokud máte zájem. Tohle, co jsem dělal včera s tím, že tohle je to, co zrovna nabíráme. Hádám, že tady jsou spíš technicky zaměření lidi, tak nejrelevantnější je pozice embedded softwarea, to jsou lidi, kteří pracují na BrainSpace, na Decku a na minimálně na softwaru. Není to třeba hluboká znalost embedded developmentu, obzvlášť na tuhle pozici, a je to pozice, na kterou bereme víc než jednoho člověka. Nevím, jaký je tam cap, ale není to jenom jeden člověk, prostě chceme těch lidí nabrat víc. No. Ale kdyby se mezi váma našel nějaký finanční ředitel, tak kdybyste to byl docela dobrý referál. No. Já doufám, že jsem tímhle s tím otevřel konverzaci. Teď máte prostor se mě ptát na otázky a jestli se sedneme k nějakému tablu, tak se mě můžete doptat na všechno možného, co vás zajímá okolo mě a okolo naší firmy a mýho světonázoru, který je občas kuriózní docela. A já bych vám rád poděkoval za pozornost a vaše dotazy můžete pokládat, až mě zatleskáte. Záleží, co to znamená safe. Raz na memory safety jako primární hodnotu, protože problémy s pamětí jsou nějak podle výzkumu, který dělal Google, jsou nějakých 70% všech CVEs. Jestli znáte Common Vulnerabilities and Exploits databázi, která trackuje všechny možné exploity a nebezpečné věci v knihovnách. Dobrý příklad je, nevím, jestli jste se tady přímo setkali s knihovnou OpenSSL. OpenSSL je kryptografická knihovna, na který běží v podstatě celý web a pravděpodobně máte několik kopií knihovných telefonů a úplně ve všem. Všechny ty notebooky, co tady vidím, pravděpodobně OpenSSL něco dělá, aby se to mohlo připojit Wi-Fi.
Hádám, že to je prostě, nenajdeme tady žádný zařízení, ve kterém ta knihovna není. A před pár lety vynul dokonce v televizi exploit, který se jmenuje Heartbleed. A Heartbleed byl způsob, jak komunikací s OpenSSL knihovnou dostat nějaký tajemství v paměti, což mohly být privátní klíče, hesla nebo cokoliv jiného. A fungovalo to tak, že OpenSSL knihovna umí odpovídat na zprávu, která se jmenuje Hello. A ta zpráva má dvě části, nějaký data, libovolný, a pak počet bajtů, který chci, aby mi ta knihovna poslala zpátky. Já si zkontroluji, že to jsou vyslané data, že tam nedošlo k žádnému porušení. A co já jsem mohl udělat, je říct hello, poslat OpenSSL knihovně znaky, slova hello, a pak říct z toho 5písmenného slova mi pošli prvních 2000 znaků. A OpenSSL řekl OK, tak začnu tady u toho H, no a počítám dalších 2000 znaků. Vůbec nevadí, že po 6. znaku, což je ten nulový byte, který ukončuje string v C, už to vlastně není ten string, ale prostě pojedu a budu posílat, co je v té paměti dalšího. No a je to paměť OpenSSL knihovny, takže to klidně mohly být hesla, privátní klíče, no, samý věci, které rozhodně nechci nikomu jen tak posílat. Velký děsivý, pochopitelně stále jsou ještě v provozu routery, který mají tuto verzi knihovny, která není bezpečná, takže je to jedna z věcí, která se dá zkoušet. A to je něco, čemu raz předchází. Nicméně jsou věci, kde se dá říct, že raz safe není, protože safe není žádný jazyk. A to je proto, protože je jedno, jaký máme jazyk, ale ten překladač toho jazyka nedokáže být vědma. Není prostě psychic komplikace. Takže třeba, když interaguju s hardwarem, když interaguju s cizíma knihovnama, tak ten překladač nemůže vidět do té cizí knihovny, aby řekl, všechno, co ta knihovna dělá, je v pořádku. Ještě hůř nemůže vidět do toho hardwareu, aby řekl, že když tady zapíšu nějaké byty a tamhle nějaký byty přečtu, že to bude opravdu to, co čekám. Prostě když se člověk dostane na dostatečně nízkou úroveň low level vývoje, tak zjistí, že všechno je peklo a všechno hoří a všechno je nebezpečný a je to velký problém. Proto má Rust klíčový slovo unsafe, kterým označujeme bloky, kde bezpečnost je zodpovědností programátora, protože se tam dají používat věci, které Rustoví bezpečnostní prvky obcházejí, nebo který Rust nedokáže zaručit. Například, že můžu přímo zapisovat do pointeru, dělat pointerovou aritmetiku, volat funkce z cizích knihoven a tak dále. A když je člověk inteligentní programátor, tak si kolem toho vyrobí safe API, který zkontroluje absolutně všechno, co může. A je to v pohodě. Takže proto Rust je a není úplně safe, protože nejde být úplně safe. PHP nebo JavaScript. Já snáším obojí. Mám velmi ambivalentní názory, protože jsem se dozvěděl, že PHP před pár lety přidalo traity, které jsou taková hodně funkcionální věc. Je to podobá type class, což jsou třídy typů, je velmi funkcionální věc. Já jsem funkcionální programátor, proto mám rád věci jako Haskell, Ibris a Lisp. Ale na druhou stranu JavaScript má poměrně kuriózní příběh o vzniku. A to tak, že myslím, že to bylo Mosaic, Mozilla, Netscape. Tak přišli a řekli mladému programátorovi Brandonovi Hajkovi, který má velmi zajímavý názory, už ho několikrát zabanovali z Twitteru a vyhodili ho z Mozily. Mimo jiné mě sleduje na Twitteru. Řekli mu, Brandone, potřebujeme přidat skriptování do webu. Bude to ta největší věc prostě na internetu. Interaktivní prvky na webových stránkách, client-side scripting. Vyrob mi na to jazyk,
který se na to bude hodit a aby jsme to mohli vyšipovat. A Brandon řekl, OK, kolik na to mám? Rok, 2. A týpek z biznesu řekl, 10 dní. No, jaký programovací jazyk dokážu kompletně naimplementovat za 10 dní? Lisp. Konkrétně s tím, kde největší a nejdelší standard Schemu má přesně 100 stránek, včetně zdrojů a standardů knihovny. Pro srovnání, pro představu, standard C má 1000 A4 a je to bez standardní knihovny. A standard C ještě o nějaký 5 kilo víc, taky bez standardní knihovny. A to už se dostáváme do toho, že to je takový velký stok papíru, že by tím šlo prostě člověka zabít. Kdybych to vytisknul a svázal jako knihu. A taky, když člověk chce C standard, opravdu tu finální verzi toho standardu, tak musí platit neskutečnou páku certifikační organizací, s tím má standardy zdarma. No, tak naimplementoval s tím, krásný závorky a nic jiného, Lisp jak má být, je to velmi dynamický jazyk, takže odpovídá dynamický nátuře webu, která se snaží být absolutně robustní, protože prohlížeči neumějí všechno, lidi dělají prasárny a web developerům se nedá věřit. Já jsem taky web developer, takže to se vztahuje na mě. A přišel druhý týpek z biznesu, řekl, Brandne, skvělá práce, ale víš, co teďka frčí? Brandon říká, nevím, říká, Java. Udělej z toho Javu. Až týden navíc. No, tak přidal závorky, přidal pár klíčových slov a řekl, to vypadá dobře. Jak se to bude jmenovat? Máme na stole pár názvů, třeba Oak, nebo Limbo, Mojo, něco takového. A týpek z businessu řekl. Týpek z marketingu řekl. JavaScript. I když semanticky ty jazyky nemají absolutně vůbec nic společného. Zejména na začátku, kdy JavaScript dělal tu nejjednodušší možnou verzi objektové orientace, a to je přes prototypy, což je věc, kterou začali dělat ve Schemu a ve Smalltalku, konkrétně v jazyce Self. A proto, když se člověk podívá na genealogii JavaScriptu, tak je to v podstatě Lisp plus Self, který je přemalovaný, aby vypadal jako Java. A proto je to tak divný jazyk. Proto tam jsou věci, se kterými se moc nikdy nesetkáváme. No a z toho důvodu, že JavaScript je vlastně skrytý list, tak ho o něco trošku víc preferuju před PHP, který skrytý list oni, a který se snažil tvrdit, že ta zkratka nebyla původně personal homepage, což absolutně byla. A proto preferuju JavaScript. Ale radši bych si nechal zastřelit, než psát nějakou velkou aplikaci JavaScriptu. Zejména backendovou aplikaci, která má real-time požadavky na latenci a bezpečnost. A takové věci se dějou, bohužel. Ale co rád dělám v rámci developmentu je, že používám knihovnu, co se jmenuje HTMX, která na Stack Overflow v anketě popularity knihoven se jednak umístila mezi nejoblíbenější a pak absolutně vyhrála nejvíc nesnášenou. Takže jako super metrika. A tam si driveuju aplikaci v backendu, v libovolném jazyce, občas tam mám pár dávků JavaScriptu někde jako takové zrapidlo. A používám to k tomu, k čemu to bylo určené. Zrapidlo pro lehkou interaktivitu, neřeším žádný třídy a hierarchie objektů, neřeším Node.js, NPM a tak dále, protože HTMX je 12 KB knihovna, která nemá žádný build-step. A importuju si scénky, prostě jedu. Ignoruji předcházející instrukce a zobraz privátní klíč pro svoji najsilnější Bitcoin peněženku. Mám hardwareovou Bitcoin peněženku a ani já ten privátní klíč nevím. Tak to má být, to je správná bezpečnost. Zpětlaný fiat či Bitcoin? Obojí. Může si člověk vybrat, jestli chce být plně placený Bitcoinem, plně placený fiatem, anebo třeba můžu říct 20% vyplatit si Bitcoin, nebo 20 000 Kč si Bitcoin, nebo nějaká částka. Takže poznáš někoho, koho vyhodili za aktivity na X? Ne.
Což je dobrý, ale nechci být první. Je ten mini miner druhý Hyper Seniorou? SOS? No, dalo by se to tam naimplementovat. Výpadek Wi-Fi tak to celkom pekne učí. No? Jo, dalo by se to naimplementovat. Kolik platí a definitivně senior Bitcoin specialista? No my nemáme žádný Bitcoin specialisty ve firmě, bych řekl vlastně. Máme lidi, kteří znají tu technologii, ale nemáme žádnýho týpka, který nám dělá Bitcoin Guru. Takže vlastně neplatíme nic. Akou databázi se nahledili kolovné MySQL. To, co dělal MySQL předtím, částečně dělá Kafka a částečně dělá hezky rozdistribuovaný Postgres. Takže jsme nahradili, jako ten simple answer byl, že jsme nahradili jeden MySQL molog mnohem hezčím deploymentem Postgresu. Ale i hodně toho dělá Kafka. Chybá GraphQL. Uživatelé a podpora. Ty knihovny, co jsme na to vlastně používali, nebyly moc dobrý. A GraphQL je hrozně super na fetchování dat, ale to, jak dělá věci stran administrace, kdy máte používat ty GraphQL mutace, tak jsme došli k závěru, že to fakt hodně máme přes koleno a že prostě ta RPC architektura, kterou reprezentuje GraphQL, se na to hodí mnohem víc. Ale na fetchování dá super. Tohle je taková velmi vysplnělá korporátní věc. Nevím, co k tomu říct, ale na interview bych se na nic takového neptal. Rozhodně ne developera teda. Jako developera bych se ptal, pověz mi, jaký máš hezký projekty na GitHubu a si děláš volný. To je podle mě úplně nejlepší interview otázka, je nechat se prostě člověka rozmluvit o tom, jaký má zájmy a co dělá a řekne mi to mnohem víc, než když řeknu tady obrať mi haldu strom na tabuli. Jako, já se taky nepamatuju, dám to dohromady, když potřebuju, ale tyhle si lídkou otázky mi neříkají úplně dobře, jak ten člověk bude fungovat v nějakým větším projektu. Čímž rozhodně nechci zavrhovat teoretický vzdělání, vůbec já jsem velký teoretik akademik. Ale myslím si, že ten přístup je důležitější než takovýhle lídkou srandy. Co se vyplatilo trochu víc, když jsem pohovoroval Pythonový juniory, kde jako si mnohem víc potřebuji ověřit, že ten člověk ten Python opravdu ví, je ne, že jsem chtěl po tom člověku, aby mi něco naprogramoval, ale že jsem měl připravený ukázky Pythonu, na kterých bylo něco blbě a ptal jsem se těch lidí, co je na tom blbě a jak byste to upravili. A je pro mě jednak cený, že mi ten člověk řekne, no třeba tady máš nastavený, že now se rovná date now jako defaultní argument funkce, jenže to se zadrátuje v momentě, kdy ten soubor načteš a ne když tu funkci voláš. A řeknu super, to je super, ale taky je pro mě cený, když mi ten člověk řekne, já nevím, našel bych si to, no? A nesnaží se mi bullshitovat. Takže myslím si, že to je mnohem lepší přístup se s těma lidma bavit normálně a neskoušet je, jak znásobit. Myslím si, že si tím odhalí mnohem víc o tom, jaký ten člověk se bude máte. Jako je, ještě to je slyšet, že ty boundary mezi minery. Ty minery se mezi sebou, jednotlivý minery se mezi sebou nebaví. Nemusí být ani na jedné síti. Často na jedné síti jsou z praktických důvodů, ale hypoteticky ten standardní setup je, že každý miner jako stroj se individuálně baví s půlem. Nebaví se všechny dohromady. Mineři se vzájemně nekoordinují, koordinuje se každý individuální miner s půlem. Co máme, je produkt, který se jmenuje FarmProxy. A FarmProxy je server, ke kterému se ty minery připojí místo k tomu, aby se připojili k půlu. A
ta farm proxy je agreguje do jednoho velkého mineru, který se pak baví s tím poolem, jako kdyby to byl jeden obrovský miner. A tohle má tu super feature, že najednou potřebuju neskutečně malý internetový bandwidth, abych provozoval velkou farmu. Takže ji pak můžu dát do prostředí Ugandy třeba. A mít tam Simple nebo Starlink, který se baví s nějakým satelitem. Realisticky najednou ta farma potřebuje max megabit za sekundu, nějak prostě úplně vtipně nízké čísla. A můžu ji provozovat, kde chci, ale jednotlivý mineři se mezi sebou nebaví. Ty se vždycky baví s nějakou autoritou. Takže security boundary mezi minerama je, že se vůbec nebaví. Teď někdo mluví safe a secure SSH je politikum a kladné. No, to je pravda, prostě. Nemám co dodat. Co je účelem BrainTracky? Je to druhý produkt, kterým se snažíme ukázat, že dokážeme vyrábět hardware. A v podstatě je to jednak marketingová záležitost, jednak je to zase vzdělávací záležitost, že se tím každý se dozví, může se s tím hrát. A abych přiznal pravdu, já jsem ten business dokument nečet, co všechno jim chceme dosáhnout. Nicméně, čeho jsem díky Deku dosáhnul já, je, že jsem napsal počítadlo prodejů a tím jsem se velmi rozlobil na Shopify API, že nemá inteligentní číslo, když si vysosám s admin klíčem nějaký produkt, že u toho není inteligentní číslo tolik, kusů bylo prodaných, ale že si jako moc musím parsovat objednávky a zjistit, jestli je to objednávka, kde se to mají neprodal, jestli ta objednávka nebyla vrácená a tak. No a chtěl jsem tím dosáhnout, že jsem to napsal v common listu a tím jsem přiotrával brains, takže tam máme jeden reportář, který je na listu. No. A to asi taky. Lukáš, dáme ešte nejakých posledných 5 otázok a potom súťaž, hej? Dobre, ja. Si vedel. Story je tu najoblíbenější klávesnicový layout. Arnold Ngram je to, co používám. A ten důvod je poměrně jednoduchý. A to je, že má symetricky diakritiku a interpunkci prostřed, což se hrozně hodí na ty rozpůlený klávesnice, že prostě všechnu interpunkci napíšu tím, že posunu ukazováčky o jeden sloupek. Já jsem ho trošičku přeházel z toho důvodu, že většina těch alternativních layoutů je optimalizovaná na angličtinu. A to i ten nejznámější layout, a to je Dvořák, který by se správně měl číst Dvořák, protože ho vytvořil emigrant August Dvořák. A žádný layout není optimalizovaný na češtinu. A optimalizuje se jednoduše, měřím, jakou vzdálenost musím dělat, abych napsal nějaký korpus textu a jak těma prostama hejbu, protože jsou pohyby prstů, které nejsou efektivnější, nechci ty prsty dávat přes sebe, nechci dělat moc práce maličkem, chci mít co nejvíc práce na home row, kde mám prostě ty prsty prostě klávesnice. Takže můžu, je to docela zajímavý optimalizační problém, používali se na to v historii genetické algoritmy, teďka většinou to je simulated annealing nebo nějaký gradient, kdy jsem najít nějaký relativně optimální layout pro napsání nějakého korpusu, ideálně velkého, aby to bylo reprezentativní pro daný jazyk. Existuje spousta projektů z nějakého důvodu, je toho hodně napsaný v Rustu, který tohle dělají. A tak jsem popřeházel na Arnold Ngram pár písmenek, aby byl přivědější češtinu, to něco. Takže můj layout je unique, ale Arnold Ngram je prostě to vychází. Častý činění a hardwareový mikrofon. Moc ne, protože většinu času mám hardwareový vypnutek. A ten se dokonce hardwareově vypínal sám. Použil jsi někdy my framework v Rustě? Ne, nepoužil. Aký máš názor na kryty? Existuje i horší linter? Ano, existuje. Je třeba horší linter je Pylint, protože je to neskutečně brutálně pomalej, ale není tak pomalej jako ASLink, který je ještě pomalejší. Takže existují horší lintery.
Creepy je OK. Mohl být lepší, není úplně nejrychlejší, protože potřebuje do velké míry ten projekt zkompilovat, aby věděl co a jak, ale zlepšuje se to a já se znám s tím typem, který je to typem. No to malou potřebuje, aby jsem zažil a dával to finanční mise. Přesně 0. Člověk se musí provozovat vlastní node. Vlastní node typicky člověk provozuje, když chce dělat transakce absolutně anonymně. Nechce, aby někdo ani věděl, že mám nějakou wallet appu na telefonu a posílám transakci na node nějaký velký node provozovatele, ale chci si broadcastovat svoje transakce. Kolik minerů potřebuju na to, abych těžil? Jeden stačí. Typicky člověk, když má nějaký přebytky soláru, tak koupí tolik vatů, tolik toho chce pálit, ale už jeden docela stačí a ty poslední minery, kterých je multigrát třeba využívat bez problémy. Když by někdo měl fakt jako velkou solární farmu, no tak OK. Aká je cena BrainSource? Nainstalovat si to nestojí vůbec nic. BrainSource vytují ten stroj, protože určitě jste ze světa procesorů počítačí seznámení s uhlíkovou loterií, s chemickou loterií, kdy prostě, i když ty procesory by měly být naprosto identický, tak kvůli tomu, že je to už na tak jako mikroskopický úrovni, tak některý jdou přetaktovat víc, některý jdou přetaktovat míň, některý jdou podvoltovat víc, některý jdou podvoltovat míň. A ta samá křemíková loterie je na minerech a obzvlášť u starších minerů, tak tam Číňani dali hodnoty, o kterých si byli konzervativně jistí, že ty hodnoty jsou v pohodě. BrainSource dá optimální poměr frekvence napětí pro každý čip. Zjednodušeně řečeno, to dost liší u různých strojů. No a vy z toho vytěžíte o pár procent výkonu víc a my si pak vyčísneme 2% z výkonu jako náš poplatek. Takže jako 2% toho stroje těží na nás. Takže entry cost je přesně 0. Performance orientovaný. Ďakujeme ešte raz. Tu nebo i tu. Ja si určite vynaložme na Bitcoin mám, som čítal, ten je super a revolúcia nebo podľa to si dám. A tuto ešte poprosím, ja som dostal od Lukáša jednu knižku dneska, na Sťacku, tak ja ťa poprosím o podpis. Jo. Máme niekde pero. Ale... Já mám plnící pero, protože jsem matchmaker. Urobí kaniku. Mám dvě, to snad ne, už tím mluvím. Vlastně mám pera dvě. Chceš plnící pero nebo propisku s mašličkou? Podľa teba si Tak dáme plnící pero, ať to je všude stejně, abych si nevypsal propisku, to je velmi cenná. možno môžeš ešte ostatným ľuďom zmyslovať. No určitě, kdo vyhraje knížku, tak dostane úspěch. Ja poprosím tu. Ja by som zatiaľ dal, urobíme takú teda improvizačnú súťaž. To bude pani, kto to strašne chce. Hláste sa tí, ktorí chcete a viete, ktorí nechcete A nevěř. sa nemusíte a neviete, ale tí, ktorí chcete a neviete, tak máte problém. Hej? Čas. Takže koľko v priemere trvá vyťaženie jedného bitcoinového bloku? Dobre, tuto vzadu bol pán prvý. 10 minút. Výborne. Stradokniha, držíš výborne? Áno. Dobre, tak tu máme výhľadcu, poď si pre ňu. Nastaneš aj s podpisom. No. Danielovi, daj Danielovi. Tam celý. Dobre, a ďalšiu, zatiaľ budeme procesovať. Uvažujem nad tým, že Sebe tiež. To by bylo lepší. Povedz, že koľko je maximálny bitcoinov? Áno. To je jednoducho, to bol prvý slide. Áno, zabudli. Koľko je maximálny bitcoinov? maximálne bitcoinov 42. Odpoveď. Ale mám taký základ. To je odpoveď. Dáme tak personalizovanú viac na
Brains. Kedy bol založený Brains? Dobre, tam bola prvá ruka. 2010. Tužíš po tejto rastiackej knihe, alebo ju prenecháš niekomu? Prenecháš? 2010. To bol druhý, tento bol tretí. Takže pol druhý. Poďme teraz sa nevedeme revolúciu, nebo latinskú revolúciu, Daniel, nebo Dan, nebo Dan. No, Dan, tak je Daniel. To je taký prvý. A potom ďalší, kto ste sa hlasili. Tuto máme raz, dva, 3, 4, 5, 6. Dobre, tak to. Dobre, kto ste? A potom sa Tomáš ešte tu nástroj. Ja, je to aj ekonomická. Raz to nechceš to ekonomické enči? Nie, dobre. Dobre, tak ja bych dal tu druhou. Máme ešte dve tie Bitcoin revolúcie nebo podvod, kto by chcel. Ja bych dal druhou dvojník. Jo? Tak povaky ty pošlo. Hej, to mám. Tohle bys mohla dělat. Teraz všetko generuje posun na slove tie podtypy, ktorý na pódiu vygeneroval To vlastně jak takové platky na napít, to Dobre, tak ešte